Nákladní ukrajinský letoun Ruslan měl na pardubickém vojenském letišti původně přistát už v dopoledních hodinách. Došlo však ke zpoždění a jeho přílet byl tedy očekáván až ve večerních hodinách. Na palubě bylo 134 palet, na kterých bylo 5 milionů roušek, 2 miliony respirátorů, 200 tisíc rychlotestů, 120 tisíc ochranných obleků a 80 tisíc brýlí. Samotný Pardubický kraj pak obdržel část z tohoto materiálu. My jsme obdrželi celkem 140 tisíc ústenek a k tomu ještě 30 tisíc respirátorů. Vytváříme asi 10% rezervu pro případy, které se na nás stále obracejí. Jednotlivé pomůcky budou rozděleny mezi 15 obcí s rozšířenou působností. Nejenom zdravotnictví, sociální věci, doprava, ale objevují se samozřejmě požadavky z regionu, například z technických služeb a podobně. Čili ta rezerva bude sloužit pro vykrývání dalších požadavků nad rámec těch nejpotřebnějších, to znamená nad rámec zdravotní a sociální péče. Dále pokračuje výroba dezinfekčních prostředků, a to jak na ruce, tak na podlahy. S výrobou pomáhá Střední průmyslová škola chemická v Pardubicích nebo Fakulta chemická Univerzity Pardubice. Gabriela Mlinka, televize V1.